Ahoj všichni, já bych s vámi rád sdělal tady rozhovor s Verčou. Verča je moje dobrá kamarádka, hudebnice a šamanka, která mi pomocí jejich cest hodně v životě pomohla, hlavně kultivovat můj vztah s vnitřními částmi sebe sama. A pomocí toho se cítím v životě teď vlastně mnohem lépe, mnohem méně sám a taky se mi to krásně zrcadlí ve vztazích. Takže dnešní rozhovor bude hodně o tom, jak můžete pomocí práce s energií a třeba i zpěvem a různých nástrojů zlepšit svůj život, cítit se lépe a možná transformovat a zlepšit třeba vaše zdraví nebo vztahy. Takže já tady moc vítám Verču, ahoj. Ahoj, já vás taky všechny zdravím. Můžeš nám, prosím tě, nějak stručně říct, co to vlastně děláš? Určitě. Hele, já jsem Veru, působím pod jménem Semi Jungle Vero a v podstatě, když to mám říct jednou větou nebo v krátkosti, tak jsem průvodkyně šamanskou cestou se světelnými portály. Dělám kakaový ceremonie a pracuju s energií. Ale jako pokud to člověk chce jakoby líp uchopit, tak prostě je to taková cesta k sobě a ke zdraví. Aby člověk se cítil dobře, aby byl zdravý v těle, a což je prostě propojený s myslí a s naší duší, že jo? A mě na tu cestu zavedla prostě moje nemoc, kterou jsem tak nějak v hloubce věděla, že mě zavede k něčemu důležitýmu a zavedla mě do Amazonské džungle mezi šamany, kde jsem strávila 5 let a tam jsem v podstatě různými cestami, výcviky a opravdu jako pročišťováním všeho ze všech stran a koutů se učila a přicházela vlastně na to, jak být v životě zdravý, jak být šťastný, jak jako pozitivně přemýšlet a jak vlastně tohle všechno dělat v životě funkčně hlavně. Mě šlo o to, aby to bylo funkční. Jo, takže jsem se našla hodně v té energetice, takže hlavně ta práce s energií je pro mě takový nejkrásnější, nejvíc funkční a to moc ráda předávám. Mě hodně zaujalo to, že když jsi začala pracovat se mnou, nebo když já jsem procházel tou první cestou, tak to pro mě bylo úplně nový. Byl to takový, jako, jak bych to řekl, pro mě nějaký 3-týdenní mnišský mód, kde jsem plnil určité úkoly, spoustu věcí jsem musel, spoustu věcí jsem nesměl, ale doopravdy jsem se potom cítil jako mnohem lépe. A úplně mě to otevřelo oči, že se dá pracovat s něčím, co se jako na první pohled jeví jako neviditelné, ten neviditelný svět, ale potom to člověku doopravdy jako pomůže. A mám pocit, že se o tom moc jako nemluví, nebo o tom lidi obecně neví, že se to dá dělat. Jo, a hlavně se toho lidi i bojí, protože to právě ten neviditelný svět, který my třeba nevidíme, ale my ho cítíme, všichni ho cítíme. Proto jakoby potom ta cesta jako té spolupráce toho viditelného světa, co je nám jakoby ukazováno, to, co my jako vidíme, a toho neviditelného, který vidět nejde, ale my ho všichni cítíme, tak je strašně důležitý v tom životě se naučit vlastně té harmonie a jako vzít v úvahu, že existují oba světy a že jsou stejně důležitý. Jo? A propoušit se v podstatě. Jo? Takže jak ty říkáš, jo? Ta energetika je vlastně v tom neviditelném světě a Země je víc reálnější než ten svět viditelný, který je ti ukazován, protože tam je spousta iluzí. Můžeš nám posdílet nějaký takový ty hlavní a nejlepší nástroje, já vím, že jsi na to dělala i tahák, jak jako pracovat s tou energetikou nebo si zvýšit tu vibraci, co to třeba jako prakticky je, jo, aby lidi, co to neznají, aby si to mohli představit. Jo, jasný. Hele, na energetiku jsou hodně navázané emoce, když to tak jako řeknu ve zkratce nebo srozumitelně, a každá emoce má určitou vibraci. Jo, a emoce jsou našimi velkými průvodci. Takže pokud my žijeme v nějakým destrukčním programu, nějaké nelásce, nesebelásce, negativitě, toxicitě, tak vibrujeme velmi nízko. A pokud my už máme kultivovanou nějakou sebelásku, radost, napojení na božství nebo prostě v podstatě na cestu vnitřního klidu, harmonie, zdraví, tak vibrujeme úplně někde jinde. Jo? A v každá tato vibrace má určitou esenci a má určitou energii, s kterou se dá pracovat. A na té šamanské cestě, to, co vlastně tím, čím provádím, je to šamanská cesta se světelným portálem. Proč?
protože jak jsem si prošla těmi šamany a těmi šamanskými cestami v džungli, tak jsme tam taky měli určitý restrikce a měli jsme tam nástroje, který jsme museli dodržovat, jo, který já potom používám na těch cestách, což ty si s tím sám prošel, takže víš, že třeba je to i na 21 dní, že jsem oproštěn od sexuality, od alkoholu, není to jednoduchý ze začátku, jo, ale je to proto, protože my vlastně máme hodně závislostí na určitých věcech, i energetických, i fyzických, a potřebujeme se od nich odprostit, aby jsme se dostali sami k sobě a aby jsme s tou energetikou mohli hezky pracovat a někam se posunout. Jo, ale pokud se bavíme o tom jako takovém taháku nebo o tom, co prostě v běžném životě můžeme dělat, tak rozhodně tam patří prostě pohyb, rozhodně tam patří zpěv, který jako všichni šamani v celé té Amazonii, co já jsem si s nima prošla, tak všichni mě vedli do zpěvu, protože zpěv je vlastně jedna z nejléčivějších frekvencí. Takže celá ta cesta nás učí o tom, aby my jsme našli v sobě to, co aby jsme probudili toho svého léčitele vnitřního, jo? Protože zpěv máme všude. Máme všude, pohyb můžeme mít všude na čerstvém vzduchu. Jo, ale my na tohle všechno zapomínáme. Jsme zahlcení úplně produktivitou, efektivitou, informacema hlavně. Jo, a ta energie je potom hodně tady. A potom se zapomíná, že je potřeba tu energii, jako mysli, vyrovnávat tou energii srdce. A tím zpěvem se třeba krásně dostáváme do toho srdce. Takže to může být zpěv, může to být meditace, může to být procházka, můžou to být i vůně třeba, jo? Já s nima hodně pracuju. Sám to víš, vlastně i Palo Santo třeba. A jsou to vůně, které taky, jako to jsou vibračně ty vůně, volají ty vysokovibrační energie. A na to je zase napojený v tom neviditelném světě i takový průvodci, který potom k nám přichází a pomáhají nám na té cestě. Jo, takže třeba možná všichni znáte Palo Santo, kterým se očišťuje prostor nebo energie. Tak ta vůně v podstatě vibruje vyšší vibraci, takže volá z toho pohledu indiánů nebo šamanů, volá ty dobré spirity, kteří nám pomáhají potom na té cestě. To mě zaujalo. Takže se vlastně, pak cítíme líp. Že jsem jak takový jakoby kuchtík nebo zahradník, který kolem sebe vytváří to příjemné prostředí pro ty dobré duchy. Že já můžu právě těmi vůněmi nebo zpěvem volat k sobě dobré duchy. Je to tak, říkáš to moc hezky. Ono, v podstatě šamani i říkají, že my tak jako smrdíme. protože vibračně smrdíme hodně nízko, hodně třeba negativně, jo? Takže vibrujeme prostě negativně. Ale pokud my chceme na té cestě se někam posunout, tak potřebujeme nějak ty spirity jako navábit, nějak je nalákat, aby za náma přišli. Protože oni jako nechcou přijít tam, kde jim to nevoní, jako jo. Což jsou právě ty vůně, Palo Santo a takhle, kde když ještě nejsme na té cestě úplně, třeba nevíme, jak s tou vibrací i pracovat, tak oni nám přichází díky té vůni na pomoc, nebo díky tomu zpěvu, protože zpíváme i pro ně, jako opěvujeme je, že jo, opěvujeme Matku Zemi, takže oni, jo, teď si to vem, kdybys byl na rande, jako jsi na rande a teď kdyby si najednou začal prostě té ženě zpívat, jak je úplně nádherná, jak je úplně prostě, jak jí to sluší, jak úplně září. Tak jasně, že by prostě byla šťastná, že by chtěla jakoby s tebou kráčet, jo. A přesně takhle to funguje i u těch spiritů. A co se nejvíc používá je vlastně tanec, vůně a zpěv. Jo, aby právě vytvořil to dobré prostředí pro ty dobré spirity, kteří nás potom provádí na té cestě a pomáhají nám na té cestě. Mně napadá, že to je taková dobrá parafráze na to, jak se dneska vlastně lidi jako bojí zpívat, jo. Přitom je to úplně jako přirozená věc, protože ten západní svět ten zpěv neustále jako hodnotí, místo toho jenom, abychom si vlastně od radosti zaspívali. Jo, je to tak, no. A to je zase ta mysl a ty konstrukty té mysli, já tomu říkám Matrix, no. A v hlavě, ve chvíli, když se začneme, jo, přesně. A když se začneme od toho Matrixu, těch konstruktů odprošťovat, tak zatím nacházíme tu svou esenci, tu svou podstatu, a tam to začíná být velmi zajímavý. To a nevíkalo, sám to znáš, sám provádíš zpěvem. Když jsme spolu hráli a zpívali, jamovali, že zpěv vlastně souvisí nebo nás nalaďuje na srdce a duši, že o tom je doopravdy zpěv. Tak to se mi jako hodně líbí.
že to není o tom zpívat čistě, nebo zpívat z not, nebo dělat tyhle věci, jo, ale že to je doopravdy o tom zpívat jako od srdce a dovolit si to. A užít si to. Je to tak. A když to vezmu třeba z dvou extrémů, tak jako člověk, který má naučenou techniku a zpívá technicky, jako, tak má jako hezký hlas, ale ti lidi u toho nic necítí. Není to prostě léčivá vibrace. A druhý extrém je, že ten člověk vlastně už má jako nějak jako zpívá ze srdce a může zpívat úplně falešně, ale tu hlavu vyhodí a je to léčivý pro všechny. Jo. A v tom je ta energetika v podstatě. Jo. Samozřejmě krásný je propojovat oba světy. Jo. To jsem chtěla uvést jako by ty dva extrémní příklady. A právě třeba to šamanství učí přes tu energetiku, že když zpíváš ze srdce, když zpíváš prostě jako by jo, z lásky, pro lásku třeba, jo, takže to má potom ten léčivý efekt. A to mě a hodně ne pro překvapilo, tebe, ale pro všechny okolí. To mě hodně překvapilo, že i když zpívám jako rád a rád zpívám třeba přírodě, rád zpívám intuitivně, tak vlastně pomocí těch cest s tebou jsem se naučil, jak můžu zpěvem jednak, jakoby, jak bych to řekl, jakoby pročišťovat sebe nebo ten prostor, že někdy třeba cítím nějaký nepříjemný pocit, nebo nějaký tlak, nebo na mě třeba nějak nepříjemně tlačí nějaký moje jako napětí, energie a pocity a já jsem schopný to normálně prospívat nebo pročistit tím zpěvem. Jo, to je prostě skvělý, no. Protože to je prostě vibrace, která léčí na všech úrovních. Jo, a i prostě na těch šamanských cestách jako nejvíc, kam tě opravdu vedou. Ty nástroje třeba jsou i podpůrný, ty taky krásně léčí, jo, ale stejně tě nejvíc vedou do toho, aby ty si i zahodil nástroje a zpíval a stoupil si do toho zpěvu, jo, a ten zpěv je boží, že prostě máme fakt jako všude, no. A no. Hezky, ale závisí taky, co zpíváme a jak, že? Protože taky můžeme zpívat hodně věcí. Můžeme zpívat tóny, můžeme tak. Zpívat písničky, můžeme zpívat mantry. Je to tak. A na té energetické cestě zase, na té šamanské je strašně důležitý to, co zpíváš, jako jo, protože samozřejmě pokud zpíváš pro, dejme tomu, pro matku přírodu, zpíváš pro božství, nebo zpíváš pro lásku, nebo pro to, abys měl hezký myšlenky, nebo tak, je něco jiného, než když budeš zpívat prostě, jak je všechno na hovno. A ono v podstatě, samozřejmě tu vibraci vysíláš a ta vibrace bude odpovídat. Jo. Typické zhrzelé stejně jak ta energetika o lásce a drogách. Tak ty to asi nebudou, no. Jo, no hele, jako z toho šamanského hlediska spiriti mají rádi, když jsou opěvováni. A ve chvíli, kdy je opěvujeme, tak oni potom, aha, tyjo, hej, někdo tady zpívá pro mě, úplně, boží, tam se zajdu podívat, tam je party. Takže a v té chvíli oni přijdou právě za náma a v té chvíli nám pomáhají, jo, což je prostě super. Jo, a ještě k té vibraci, i k tomu zpěvu a i k té energii, jako jak jsme se bavili, že záleží jako o čem zpíváš a tak jako i když člověk mluví, jo, té energetice i v tom zpěvu, když člověk mluví a komunikuje, tak ono kolikrát nejde o ty slova, ale o to, jakou vibraci zatím vysílá. Jo. A to je to, co člověk cítí. A to je to pravdivý. Mm-hmm. Takže někdo může říkat i hezký slova, ale může vysílat z toho nevědomí a z té energetiky, může vysílat strašný humáč. Třeba nějakou manipulaci prostě, jo, nebo jo, něco prostě nehezkýho. A ten druhý člověk to cítí. Všichni to pak cítí, jako jo. Je to číst a mezi tohle řádky, je právě koukat se, co je zatím, že jo? Jo. A tohle je všechno i v tom zpěvu, tohle je všechno i v té mluvě a v té komunikaci. Tohle je to vibrační učení, frekvenční učení a tohle je to, kam vlastně ta šamanská cesta člověka vede, aby se naučil vnímat vlastně tu energii a tu vibraci zatím, protože to je to, co cítíme a to je to reálný v podstatě, jo. Můžeš mi prozradit, jak je možné, že jsem se předtím, než jsem absolvoval ty cesty s tebou, cítil mnohem více sám, že jsem měl jako takovej ten problém, ať už jsem byl sám nebo ve vztahu, že jsem se cítil vlastně nějak vnitřně sám nebo opuštěný. A potom, co jsem to absolvoval, tak ten problém skoro úplně zmizel. Možná z něho bylo jenom pár procent, už to vůbec není jako moje téma. I když třeba zažívám těžší období, jo?
Jak je to možný? Jo, jo, jo. To je super, že to zmiňuješ, protože to jako člověk, když jim to říkám, tak jako mi pak nevěří, jo, že potom jako ty pocity samoty a oddělenosti odchází. Ale jde o to zase prostě, jako jak tomu říkám ty konstrukty mysli, ten matrix versus naše podstata, naše podstatná esence. Jo? Ve chvíli, kdy my jsme oddělení sami od sebe, jsme oddělení od té naší esence, protože ty konstrukty mysli nás hážou do nějaké sebedestrukce a nesebelásky, tak máme pocit samoty, protože jsme oddělení sami od sebe, může se říct od toho prostě božství nebo od té naší podstaty, jo? Od toho, kdo jsme. A zároveň, ty víš, já se zabývám posvátnou trojicí, což je vlastně naše ženství, mužství a vnitřní dítě. A ono i ta vnitřní žena, která tam nezná toho vnitřního muže, tak se cítí strašně sama, že na všechno sama. Ale jakmile ho pozná, tak zjistí úplně, tyjo, já tady nejsem sama. Já tady mám úplně skvělýho týpka, jako, který mi tady drží prostor lásky plnej, takže já tady můžu kvést a můžu tvořit a můžu být krásná. Jako, jo. A tam se to úplně láme, jo, protože tam se propojuje ten mužsko-ženský princip, potom v tom vnitřním dítěti se napojuje ještě na tu podstatu, ale tam se to hezky potom propojuje a už je to krásná spolutvorba a spolutvoření, takže ta oddělenost už tam není a člověk už právě nezažívá ty pocity, že je sám, jo, protože už je víc propojený sám se sebou, se svými polaritami, se svojí podstatou. To pro mě bylo hodně wow, no, protože vím, že tohle pro mě bylo v životě nějaký téma a skrz ty cesty to úplně jako vymizelo, ale vlastně to byla práce jako zevnitř, že jsem začal se svými částmi komunikovat zevnitř a nějakým způsobem jsem je dostal do té harmonie a úplně se to proměnilo. A já jsem najednou úplně žasl, jak ten můj, co si myslím, že to nejdůležitější, jak ten můj subjektivní pocit může být jiný, ať už se mi venku děje jako cokoliv, jo? Ať už je to prostě pozitivní, negativní, ať už jsem sám, jsem ve vztahu nebo se rozcházím, tak najednou tam byla nějaká pevnost, najednou už to prostě nebylo téma a to pro mě bylo hodně fascinující, tahle proměna. A myslím si, že to je hodně téma hodně lidí, že hodně lidí to v sobě řeší, tady tuto oddělenost, tuto samotu, ať už je ve jo, vztahu. Jo, jo. Jo, to určitě. Jako, ono právě, jo, že jak říkáš, ať už je ve vztahu nebo ne, i když je ve vztahu, tak to ty lidi zažívají. Jo. A byla jsem tam, zažívala jsem to taky. Člověk si myslí, že no a to je prostě pořád takový to hledání lásky venku totiž, protože si myslí, že jim tu díru, tu prázdnotu a tu oddělenost zaplní ten druhý člověk, že jo, jenže jo. Prostě najednou to nefunguje, jako jo. A já si i pamatuju, jak jsem přišla poprvé k šamanovi, nastupovala jsem, jako chtěla jsem vyzkoušet ceremonie a ptala jsem se ho, v čem to bude lepší, když to podstoupím. A on mi řekl, už nikdy nebudeš sama. Kam? Aha. A on to myslel ještě tak, že ty, jak se spojuješ se svojí podstatou a sám se sebou, tak vlastně už začínáš vidět i v tom neviditelném světě, kolik je tady průvodců, kolik je tady prostě podpory, jo? Kolik je tady třeba, někdo je napojený na zvířecí, spirituální a průvodce, někdo na anděly. A najednou začneš vnímat, začneš je vidět a najednou zjistíš, že ty jo, jak jsem si mohl myslet, že jsem sám, když všechno kolem je živoucí vlastně, jakoby, jo, a všechno kolem komunikuje. Takže to je další část vlastně takové jakoby oddělenosti, kdy si lidé právě žijou v tom viditelném světě jenom a nevnímají ten neviditelný energetický svět a myslí si, že jsou tady sami a že jsou na všechno sami, přitom jako všechno je živoucí kolem nás, že jo. Takže ještě tady mám tři otázky. Zlí duchové, co to znamená? Jak se jim vyhnout? Aha. Jak se jim vyhnout? Když jsme bavili teď o tom pozitivním, tak teď to pojďme převrátit a zkusme se bavit o tom negativním. Takže jako drogy, alkohol, nesebeláska, jo, sebedestrukce, zlí duchové, jo, jakože pro mě to bylo vždycky strašně abstraktní, ale jako může a nemusí to být abstraktní, viď? Já přemýšlím, jak to, z kterého konce to pojmout, protože to je fakt jako strašně rozsáhlá konverzace na toto téma, ale jako zlí duchové, jako jo, za mě, zase je to o té vibraci. Takže když ty vibruješ nízko, takže je tam ta toxicita, nesebeláska, tak ti zlí duchové z té druhé strany, z té temné strany, se samozřejmě živí na této vibraci i na strachu hodně a na boji.
Takže oni se pak na tebe napojují a pak jakoby žijí tady z té vibrace, tady z té energie. Jo? Takže všechny takové ty nízké vibrační věci, jako prostě strach, vina, jo, vina je úplně prostě největší, když to řeknu, žrát opravdu. A zvláště to děje, i když se přesně otvírá nevědomí pomocí třeba alkoholu, drog a není držený posvátný prostor v lásce. Jo? Protože ono, když se otevře nevědomí, tak se otevře i spousta dimenzí a spousta energií. A člověk, který neví vlastně, o co se jedná, co se děje, jak to funguje, tak prostě, když to vezmu, tak jako fakt ti spiriti jako z té druhé strany mají party, protože přes to nevědomí oni se dostávají a otvírají všechny jako naše nespracované strachy, všechny bolesti, všechno, co my si nesem. Na to nám začnou hrát, jo, a na to a tím oni se tam začnou živit. A přesně nás udržují v tom programu, protože jim to vyhovuje a udrží nás v tom destruktivním programu, aby jsme vlastně nemohli do té lásky. Jo, a oni se tam na tom živí. Vždycky nás vezmou skrz ten program do nějaké viny nebo do nějakého strachu, jo. Třeba když si vezmeme zpěv, jo. Nemůžu zpívat, protože když prostě zpívám, tak jsem strašně trapnej a jo, a jakože a těch programů je tam spousta. A oni se na tom živí. A čím víc člověk potom otvírá i to nevědomí skrz třeba alkohol nebo drogy, tím je to potom jako náročnější, no. Protože tím víc jakoby tady těch spiritů mají zase párty z té druhé strany. Když to tak řeknu, jo. To vlastně takže zlým duchům, takovým když jako tak... ceremoniálním procesu, že? Jak třeba na nějaký ayahuasce nebo na něčem, kde se to jako záměrně vlastně otvírá. A ten šamán by měl být ten, kdo drží ten prostor a kdo to pomáhá jako transformovat, pokud je to dobrý, kvalitní šamán. Jasný, ale může to být, můžeme se bavit i o alkoholu. Jako jo. Když bude pít alkohol člověk, který prostě je v sebelásce a je napojený na radost a pracuje v kvantovém poli, já nevím, třeba zázraků a nekonečných možností, tak jako a umí tu vibraci držet, tak to bude o něčem jiným než člověk, který prochází depresem, úzkostma, neví, co ze sebou, neví, co má rád, neví, kdo je, jo, jako to je jako mega rozdíl, jo. A samozřejmě, jo, může to být ceremoniálně držený prostor, ale pak člověk, když ví už potom, jak se to dělá, může to být i energeticky držený prostor, tam je důležitá prostě, aby tam byla láska, aby to byl láskyplný prostor, ten prostor se dá držet i třeba kameny nebo jako přírodou, jo, ale musí fakt člověk vědět, jak. To je vlastně, a to asi v každém oboru, že jo. Vždycky musí vědět prostě člověk, jak. Jo, takže ti zlí duchové, jako... Kdyby se to asi dalo obrátit, že když zrovna třeba se, co jsem objevil já, že když právě se cítím špatně, mám třeba, nevím, blbou náladu, nebo nějakou úzkost, nebo nějak cítím nějaký přehnaný napětí třeba v těle nebo energeticky, tak vlastně teď už mám pocit, že mám nástroje, s kterýma s tím můžu pracovat. Že předtím to bylo nějaký takový, teď hledám to rozptýlení, teď jako nevím, co s tím mám dělat, nebo s tím bojuju, nebo to nevím akceptovat, že jo, ale někdy jsem to třeba akceptoval, vlastně mi to nepomohlo a teď jako je to pro mě jednoduchý, jakože vím, že já tady prostě, já nevím, prostě tady Palo Santo, tady si zaspívám prostě posvátný Ikaro, tady si zaspívám mantru, udělám to a najednou se to změní, jakože to je prostě magie. A přitom to by někdo jako nedokázal jako pochopit nebo popsat, jak moc my jsme schopni pracovat s tím, jak se cítíme. A to je podle mě ta energetika, ten vnitřní svět. Jenom jako jinými slovy. Jasně. Tak tomu teď rozumím. Jako. Jo, je to tak a proto i prostě mě to strašně baví a hlavně mě baví, nebo mým záměrem je dát tomu člověku na té cestě ty funkční nástroje, aby on si v každodenním životě mohl pomáhat, aby zjistil, že aby si vzal tu sílu zpátky a stal se tvořitelem a zjistil, hej, já mám tu sílu tady tohle vytvořit, já mám tu sílu tohle převibrovat, já mám tu sílu tohle změnit. Já mám tu sílu, že pokud nežiju to, co jakoby třeba můj sen nebo vztah nebo tak, tak jako se na to podívat a změnit to jako, jo, a nějakým způsobem se posunout. Jo, takže aby se člověk stával tvořitelem a tím svým léčitelem a tím samozřejmě tvoří i ten prostor pro ty ostatní. Jo, s tím léčí i svoji rodinu, své prostředí, prostředí kolem něho, přírodu, jako jo, to je potom, to je prostě nádhera. A o tom to je a spousta lidí ale ani neví, že vlastně může. Že vlastně to může změnit. Nebo že s tím může něco dělat. Jo. A spousta lidí ví, že může a nechce. To je právě ta smutnější část, jako, jo? Že pak mám i kolem sebe lidí, kteří už mají zvědomění všechno, a pak mi řeknou, a to moc práce se mi nechce.
Jo. Víš co, tak hej, jasně, tak ještě bude chtějte vědět. Ale proto se taky o tom bavíme, protože to je tak jeden z mých záměrů vlastně přinášet lidem inspiraci a ukazovat jim cesty, přesně jako jak jít k sobě nebo jak se můžou rozvíjet, že to vlastně jde. A já tomu úplně rozumím, i mě někdy prostě fakt schází jako naděje, jo, nebo nevím kudy. Jo. No jasný, ale to zažívám i já po 10 letech v energetice a čištění a 5 letech se šamanama, že o tom, není o tom, že to přestane. Jde o to, že člověk ví už, jak, jako, jak s tím naložit, co s tím dělat, už je to jednodušší a jednodušší, ale musí praktikovat, že jo. To jako a vzít si zodpovědnost taky za to, za ten svůj stav, za své emoce, za to svoje tvoření, protože jo, jako taky jsem 5 let prostě v kuse zpívala od rána do večera, protože jsem potřebovala transformovat všechny ty emoce v sobě, že jo, a vždycky, když jsem viděla, že aha, tak tady se něco děje, jde se zpívat. Jo, ale jde o to, stejně jako když někdo chce, aby mu narostl sval, tak prostě musí cvičit a musí makat, jako že jo, on bez toho mu prostě nenarost. Pokud není Pepek námořník a dá si špenát, tak mu prostě nenarost, jako To jo. víš co. Jo, takže je to zase o tom praktikování, jako jo, a zkoušení a zkoušení a zkoušení, protože každý ještě individualita a samozřejmě ty vidíš i jak třeba provádím já, že jako dávám vám do rukou nástroje, ale zároveň vám říkám, zkoušejte, protože každý je jiný a každému může fungovat něco jiného a vy si musíte vytvořit vztah k tomu, jo. Poslední zajímavé téma, co jsem s tebou chtěl probrat, je, jak je důležité, když někdo dělá nějakou akci, jak vlastně ta akce a ta energie té akce jde kolem něj. Protože já vím, že jsem byl pozvaný vlastně od kamarádky Moniky na tu akci, kde jsi byla i ty. A strašně mě to zajalo, protože ty jsi mi říkala, že ta akce je dobře opečovaná, jakože z hodně ohledů. A bylo tam mě fakt příjemně a dokonce jsi mě pak řekla, to mě jako pobavilo, že takhle dobrá akce, že fakt takhle dobrá, tak už se cítíš dobře, když tam jedeš. A já jsem přesně tohle zažil, že já jsem prostě se vydal na cestu a během té cesty najednou jsem měl úplně vhledy, najednou jsem se cítil úplně krásně a pak na tom místě byl takový krásný klid. Hodně se tam pracovalo s elementem ohně, že všude prostě plápolali ohně, pak tam byly takový ty velký, nevím, jak se tomu říká, takový ty velký kmeny, v kterých hořel oheň. To bylo fakt zajímavý, jako. Pochodně, byly to? Pochodně je takový to, co známe, že to jakoby visí, ale byl ten, který hořel z vrchu, že? Jo. Nevím, jestli to má specifický jméno, jakoby, no. Že to je taky Ný, zajímavý téma, protože... na který jako No. skoro jako nikdo z organizátorů akcí kolem mě, ať už velkých nebo malých, jakože nemyslí, jakože že je třeba se postarat i o ten neviditelný svět, a o tyhle věci jakoby mimo, jo? Že tam vůbec není pozornost prostě. Jo, A přitom je to jo. hodně důležitý. Tomuhle jako, jo. Tomuhle já jako nerozumím, jak někdo může jako tvořit akci a vlastně o těchto věcech nepřemýšlet, ale já jako v té energetice pracuju, jo. A přesně, jak ty říkáš, jo, člověk to cítí, člověk to pociťuje, jo. Pokud je to opečovaný ten prostor, láskyplně držený, jsou tam jako dary věnovaný matce zemi a spiritům, jo, protože oni jsou všude, v přírodě, kolem nás, vždycky, když se něco děje, tak nebo nějaké léčení, tak oni tam prostě jsou, jo, takže když jim prostě zpíváš, tančíš, přinášíš dary, je to opečovaný, tak přesně, oni pak přichází a pomáhají nám lidem se cítit dobře, proléčovat, co je potřeba, podpoří nás na té cestě, jo, což je skvělý a je super, že jsi to vlastně zažil i takhle, že jo. Hodně teď nad tím přemýšlím, no, jak tenhle aspekt jako můžu sám vlastně přinést do toho, co dělám, ale připadám si v tom jako takovej zelenáč, jako no, že vlastně nevím. Ale zároveň jsi krásně řekla, že všechno jde od těch pocitů, že ty věci vlastně pak cítíš. Jo. A ty už to i krásně praktikuješ, že jo? Už jakoby vykuřuješ tam Palo Santo, používáš Aquafloridu a zvlášť i jakoby v tom provádění zpěvu, jo? Jakože je to odblokovávání té páté čakry, kde má člověk strašně moc nánosů, jo? Tam je sebevyjádření. Vůbec jakože, jak když jsem začínala zpívat, nebo člověk, když zpívá, tak já třeba, myslím si, že to tak mají všichni, člověk se cítí nahej a viděnej a odhalenej, jo? Protože najednou ty zpíváš ty zpíváš, jo, ty se napojuješ na tu svoji duši a ty se odhaluješ, je to strašně křehká věc, takže spousta lidí tam má strašný strach, jakoby blok, že jo, a přesně ty strachy, viny, to všechno se nese potom v tom poli a to je potřeba s tím pracovat a pročišťovat.
A ty tím vlastně pomáháš i tomu člověku, aby se posouval dál a aby se stával víc sám sebou a nebál se ukázat vlastně to, kdo je, a tu jeho krásnou duši, tu jeho krásnou podstatu, že jo? To jo, no. To mě právě na těch mojich akcích baví, že samozřejmě je to tvořené mnou, ale vlastně i tím kolektivem lidí, jakože se vlastně navzájem všichni podporují a to je jako krásný v tomhle Jo, otevírání. no jasný, ono v propojení srdcí je velká síla, že jo? Ono se říká, jeden člověk něco zmůže, ale už dvě srdce dokážou vytvořit nádherný láskyplný pole, když se propojí, takže že jo, čím víc lidí se takhle propojí, tím víc to může být krásnější. A na druhou stranu, jako funguje to i na druhou stranu, jo? Čím víc lidí se propojí zase v té jako nízké vibraci, tím je to větší síla zase jako jo, na držení prostoru a na to, aby se to pročišťovalo. Jo. Takže tam právě potom na tom držiteli prostoru, na tom průvodci, aby věděl, jak to pak jakoby pročišťovat, aby ten prostor jakoby držet lásky plně a směřovat i tady tu energii a tady ty emoce. Vypadá mě na toto trapné české přísloví ryba smrdí od hlavy. Ale může vonět, že? Může i vonět od hlavy. Jasně. Já určitě bych to transformovala do toho voní. Jo, jo. Už teďko, protože jak už se člověk začíná o to zajímat a fakt jako ty už tam máš i ten záměr, jako jo, tak teď bych chtěl vědět, jak jako o ten prostor pečovat, aby těm lidem bylo dobře. Jo. Jo? Což je jako skvělý. Jo, protože fakt spousta lidí s tím nepracuje. A to už je jako léčení, to už je léčitelství v energetice. A to je to, co funguje za mě. Zároveň jo, je to tam je, cesta protože srdce, tam že je. jo? Protože to děláš ze srdce a ne jenom z hlavy nebo z nějakého business modelu, jako. No jasný, no jasný. Ta vibrace mysli je v podstatě z toho energetického pohledu hodně destruktivní. A bohužel spousta lidí tam tu dává spoustu energii do té mysli. Jo? Pak ničí vlastně sami sebe, své rodiny, své okolí. Teď ještě se jim naspouští jako nějaký ty bolesti, traumata, tak jako začnou jít třeba do boje, začnou vinit ty další, tomu říkám jako flustat jet na ty druhý, že jo? Jako a už se to multiplikuje. Jo? A no, a spousta lidí bohužel si za to nebere zodpovědnost, za to, jakoby, no, co se jim děje, za svoje emoce. Spousta lidí má největší strach vlastně. Já tomu říkám, já jsem vždycky vděčná, když někdo nastupuje na cestu, protože za mě je to největší odvaha, protože ty se máš dívat a čelit svým emocím. A nejvíc lidí má největší strach ze svých emocí. Jako, každý ti skočí z mostu, ty jo, já jsem hustý, prostě výzva, že jo. Na laně, jako mám na mysli, že by ti jo. skákal, že bungee jumping nebo takhle, víš co? Nebo si dávat výzvu, jakože skočí z letadla, ale ne každý má tu odvahu podívat se na své strachy a na své problémy a na své viny a na to, co mu nefunguje, jako, protože tam nachází tu pravdu a tam to jako bolí a tam je ten strach, no. A za tím strachem je určitě nějaký klenot. Říkáš to moc krásně, protože ve chvíli, kdy se tomu člověk právě postaví a vezme tu odvahu, proto je to za mě jako nejodvážnější cesta, tak tam nachází ty dary, nachází tam ty zázraky, nachází tam tu svoji podstatu, přesně jak ty říkáš, že už se necítíš jako by sám nebo odděleně, nachází tam tu sounáležitost, tu lásku, sebelásku, že jo, a všechno je pak mnohem krásnější, protože to vlastně v té své podstatě cítil celý život a začíná to žít. A to je za mě je to úplně nejkrásnější, co v tomto životě vlastně čeho můžeme dosáhnout. Jako jo, najít sám sebe a žít v podstatě to, co cítíme, celý život, ty naše hodnoty, lásku, že jo, vztahy a to, co my jsme z té vlastní podstaty. A každý jsme někdo jiný, každý máme unikátní dar. A Krásný. když se dostává za tyto programy, tak fakt jako by se učí pracovat s tím polem, který je dostupný pro všechny, kde je hojnost, finanční hojnost, kde prostě je láska, kde jsou zázraky, kde je nekonečný pole jakoby neomezených možností. A s ním se pak učí pracovat, protože my se omezujeme v té mysli hlavně, že jo. A ve chvíli, kdy se dostáváme za tu mysl, tak to jsou prostě nádherný nekonečný světy, kde jsme tvořitelé čehokoliv. Tak super. Tak já ti moc děkuji za rozhovor. A kde tě můžou lidi najít, kdyby je zajímalo víc o tom, co děláš? Tak kdyby je to zajímalo, tak určitě na mých stránkách www.semeijungle.com, semeijungle.com
Já jsem teď v 10. měsíci, takže se chystám rodit každým dnem. Držím palce. Takže momentálně. Děkuji. Takže momentálně do května budu off, ale potom už začínáme festivaly, kakaové ceremonie, konzultace a už mám teď dvě ženy, které připravuju na šamanské cesty na podzim, jo, nebo uvidíme, kdo bude pak pokračovat dál, jakoby do těch levelů. Takže určitě jsou možnosti. A na těch mých stránkách určitě se dozvídá, jsou tam aktuality, tak tam se dozví hodně věcí. Nebo mám tam i e-shop, kde je spousta, kde vytvářím i olejíčky, které pomáhají na té cestě k sobě taky, které můžou podpořit, pokud člověk zrovna nemá tu sílu třeba někam dojet, nebo ještě jako se necítí na šamanskou cestu, tak i ty olejíčky krásně podporují na cestě. Takže tak. Tak já ti děkuji moc a budu se těšit brzy na viděnou. Taky moc děkuju. Krásný den, ahoj.